Tak máme tady další dva modely Quaironu, je to vlastně Kira a Ram. Tohle to jsou modely, o který už v minulosti byl dost velký zájem a Michal by nám mohl o těchto modelech teď něco říct. Takže model Kira je vlastně dámská varianta, model Ram je pánská varianta. A je to naše kategorie horských pevňáků, nejsou to kola, které by byly učené přímo na trail. A je to takzvaná kategorie backcountry, někdo tomu říká downcountry, rozdíl proti klasickému XCčku nebo turistickému kolu je vlastně primárně jako v geometrii, což znamená, že je tam 120 vidlice, to kolo si dovolí jako víc terénu. A jsou tam zase pět pevné osy, je tam víc položená hlavová trubka, je tam kolmější sedlová trubka a celkově je to kolo takový jako víc robustní a bytelný. Takže co se, když se na to tak podívám, tak mi to vlastně připomíná nějaký jako model, něco mezi Spirem a nějakým XCčkovým kolem, tak tohle je vlastně to. Je to vlastně tak, takže pro toho, kdo nechce vložně drtit jenom trailer a zároveň zase není jako úplnej turista, nechce vlastně zvládnout takový delší výlet, případně to občas strhnout do toho terénu, tak tohle je takový ideální model. Protože vlastně na těch kolech najdete vždycky jednu převodníkovou sadu s reparacím převodníkem, vodičkem, takže vám rozhodně nespadne řetěz. Jsou tam vždycky šimaňácký sady, který mají tu takzvanou brzdu na přehazovačce, takže napnutý řetěz, takže vám to úplně cinká. A zároveň vlastně každý z těch modelů je možný dovybavit teleskopickou sedlovkou. Takže pokud byste se víc chtěli posunout jako k tomu trailovému ježdění, tak se dá vždycky jednoduše domontovat. Což vlastně znamená, že je tady nachystaná ta příprava na teleskopku. Super, super. Jsou očividně nové barvy, které jsme říkali, že se nám hodně líbí. Barvy jsou vlastně nový, všechno je současný model, žádná barva zůstala stejná. A to si potom vlastně ukážeme, budeme probírat jednotlivé modely. Ještě bych možná zmínil, že vlastně rozdíl mezi tím dámským a pánským kolem, kromě těch barev, je na velikostech, kdy Kira je vstupná S-M-ko, Ram je M-ko, L-ko, XL-ko. A plus to, že ty dámský modely mají vlastně o trošku kratší geometrii, aby byla jako víc komfortní. Super, super. Takže tohle to byly modely Kira a Ram. Tak stejně tak, jak u předchozích modelů Quaironu i vlastně u Kiry a Ramu máme určitý specifikace. Můžeš nám, Michale, je představit? Můžu. Začínáme modelem 5, Kira a Ram. Model vlastně 5 má 11 rychlostní osadu Shimano. To má vzduchovou vidlici XCR. Má vlastně první osy a hydraulický brzdy. Nad tím stojí model 3, Ram i Kira. Trojka vlastně už má vidlice Raidon 32, takže to je stupeň lepší vidlice. Má ideoretikový kliky, má stupeň nižší brzdy a je tam taky vlastně 11 rychlostní DRčko. Nad tím je Ram Akira. Už se dostáváme celkově vejš, protože vlastně tam už je 12 rychlostní SRXO. Plus tam je Raidonka 34 a jsou tam DRčkový brzdy. Takže celkově to je fakt už kolo jako na takových lepších dílech. Jo. A pak teda nejvyšší model Kvéčko, který vidíme tady nahoře, a je pouze ve variantě RAM, takže to znamená pánský model, a kde je kombinace XTčka s SLXem, včetně SLXových brzd a vidlice Marzoky. Takže u těchto modelů je hodně z čeho vybírat, protože čtyři řady specifikací není úplně málo, a takže si člověk může vybrat podle cenovky tu svoji kategorii. Je to tak. Super.